V prezentaci. Pokud mě paměť nešálí, tak minule jsme teda skončili u toho, že jsme si vyprávili o těch modernizačních procesech a o tom, jak teda ta společnost se transformovala z té tradiční, chcete-li asi v tom evropském kontextu středověké společnosti do té moderní, nebo chcete-li tím historickým označením novověké společnosti. No a teď bychom měli strávit chviličku času, než potom přejdeme k podrobnějším diagnostikám, a ty diagnostiky, já se pak na to budu snažit nezapomenout, by vlastně pro vás měly být i návodné, pokud se rozhodnete psát tu úvahu z tohoto předmětu, tak než přejdeme k těm detailním diagnostikám, tak zkusíme popsat zase nějaký ty rámující procesy a jak to vůbec je podle sociologů socioložek s tím přechodem od toho, čemu říkáme moderní k něčemu, čemu říkáme postmoderní. A prosím vás, připomínám to, co jsem tady už podle mě minule zmínil, že v sociologii ten výraz postmoderní není příliš chtěný a vlastně valná většina těch lidí, kteří se snaží teda spekulovat o té podobě těch soudobých společností, tak se snaží o tohle z toho výrazu se spíš držet zpátky a spíš ho nepoužívat. Jo? Tím neříkám, že je to nějaký velký nepřítel, ale připomínám, je to tak, že věda většinou se snaží opustit ty výrazy, které se zprofanovaly v tom běžném jazyce a to se tomu výrazu postmoderní a postmoderna stalo pár excellence. Jo. Teď bychom tady mohli nálepku a to říkat, a za to můžou zlí žurnalisté a za to můžou zlí uh, další lidé a tak dál. Ne, prostě to tak občas stane, že některý výraz se stane populární, ale pak věda většinou od něj dává ruce stranu a snaží se vymyslet jiné výrazy. Tak, uh, tak my se budeme snažit uh, tu debatu rámovat. Ale Přece jenom to slovo postmoderní nějak vzniklo, má nějakou historii za sebou a tak dále. Ty postmoderní koncepce jsou slavné, uh, proto by bylo dobré krátce tuto uh, historii rekapitulovat a vůbec si říct, mě kde a proč se vzal tenhle ten výraz a kde a proč bychom teda mohli hovořit o nějakém zase lomu společnosti. Připomínám, že ten velký lom, kterým jsme začínali naše přednášky už někdy na začátku října, tak byl nějaký ten lom rámovaný těmi procesy, jako byla velká francouzská buržoazní revoluce, ty různě průmyslové revoluce, teď se teda posuneme že do nějakých eh, soudobějších vod, ale nejdřív začneme vlastně s tou první otázkou, kde se to postmoderní a postmoderna vůbec bere, protože nejspíš ty sociální vědy nebyly ty první, kdo s tím přišli. Tak kdo byl první postmoderní, kdy byla první postmoderna, tušíte, jako znalci a znalkyně soudobé historie, nápady. No, literatura, myslím si, že nebyly první, ale byly jedni z prvních, můj odhád. Výtvarné umění. A ještě specificky, tuším, že dokonce výtvarno ještě předešlo uh, jedno umění, které taky. Uh, Máme, byť teda se vyučuje na ČVUT, abych vás trošku navedl, architektura. No. Takže podle mě v architektuře byla ta první postmoderná výtvarno, ta literatura. Mimochodem, kde se nacházíme, tak teď historicky, když se teda bavíme o té postmoderně v těchto střech oblastech, v jakých letech, řekněme si 20. století, aby jsme to nekomplikovali, teď jsme jsme ještě šli dřív, jo? to by jsme šli opravdu ještě, ještě, ještě i před tu uh, druhou světovou válku, do těchto. těch jako uvář. Uh, No a teď zkusme uh, jít do té postmoderny v ve společnosti a to znamená, pojďme teď k teď těm disciplínám ono se jim někdy nepěkně říká socium, protože to jsou ty sociálně vědní a humanitní a na univerzitě se zaužívají mnohé zkratky a zejména, když teda přírodověci nás chtějí tak říkají, to jsou ty soczumáci, tak prosím vás pozor na tohle pejorativní označení, ale to socium označení postmoderní asi první, když budeme zase pátrat po těch kořenech, tak nenajdeme v sociologii, ale ty první diagnostici toho, že se něco děje v té společnosti a toho, že dochází k nějakému velkému společenskému zlomu, eh, tak si vzali za úkol ti, odkud sociologie vzešla. No, už tušíte, že to asi budou filozofové. No? Takže když bychom se teď podívali do té filozofie, která se příznačně dneska říká postmoderní filozofie, jak taky asi jinak, eh, která se rodí někde v 70. letech. A světe div se, když jsme hovořili že o tom vzniku sociologie a říkali, tak ta Francie a to revoluční hnutí v té Francii, to je asi ten první v pouzovkách tavící kotlík, kde pak se asi vytavila tato postmoderní filozofie. Zase Francie, jo. v té Francii prostě oni jsou nepokojní, oni pořád přemýšlejí o nějakých změnách, pořád by dělali nějaké revoluce, že jo, ostatně podívejte se, že jo, na tu francouzskou společnost, jak je dynamická, pořád já nemám nic proti francouzské společnosti, tohle není nějaký negativní výpad, jenom konstatování, že prostě oni opravdu k tomuhle mají nějak větší sklony a i ta francouzská filozofie je dlouhodobě silnou filozofickou větví, asi společně zejména s německou filozofií, že pokud znáte ty klasické filozofie, tak eh, francouzští filozofé byli opravdu jedinou z těch prvních, kdož teda začali nějakým způsobem o tom povídat. My si něco málo o tom řekneme, ale nejsme na kurzu filozofie, takže to nebude naším hlavním námětem, ale by se tušili tyhle z Ostatně, že potom se na večírku můžete, že znalostí, že francouzských postmodernistů, to samozřejmě jako vydá za mnohé. nesmějte se, to v těch intelektuálských kruzích je dobře se občas blízknout. takže pojďme si teď něco povědět o té postmoderní francouzské filozofii, respektive z čeho ty myšlenky vyvěrají. A teď zase zkusíte mi pomoct, možná, že to nevíte, ale teď zjistíte, že to vlastně implicite víte, protože, že, jak už se říkalo, že za dob krále Šalamůna, že všechno už bylo objeveno, že nic nového už se neobjeví, tak to tak asi v zásadě v těch minimálně sociálně vědních a humanitních oborech držíme do dneška. Tak teď by mě vlastně zajímalo, jaký velký lome, a myslím, jsme se o tom už krátce i bavili, zejména teda v tom 20. století, mohli způsobit to uvažování o nějakém otřesu a změnách ve společnosti první, jasně, ale to ještě, ta ještě zůstala relativně nepovšimnutá, aspoň to nebyl ten hlavní uh, asi úhelný kámen, takže pojďme asi ke druhé válce. Jo, druhá válka otřásla. A jaký momenty v té druhé světové válce mohly by asi to, co teda otřáslo tím přesvědčením, ideá uh, idea pokroku, připomínám, jo, osvícenecká myšlenka. Věda jako progres. Uh, tak, nápady. Holokaust, jasně, vlastně paradoxně vědecky řízený proces, pokud jsem to ještě nezmiňoval, tak vlastně skvělá kniha, která popisuje to, jak vlastně holokaust je vrcholem modernity v podstatě, v tom jako negativním slova smyslu, tak je kniha polského sociologa Zygmunda Baumana, jmenuje se Modernita holokaust a v té knížce si můžete dočíst opravdu, jak Bauman opravdu na tu modernitu naroubal, ten holokaust říkal, tak tohle je opravdu to zrůdný vyústění té ideje pokroku, slibuji, jsem tam ruku někde nahoře. Jasně, svržení atomové bomby na Hirošimu, Nagasaki, na konci druhé světové války. Taky vlastně ohromný vědecký progres, jo, to, že ty věci tu původní nějakou a, vlastně teoretickou myšlenku dovedly do praktické konsekvence, ale ta praktická konsekvence byla asi nesmírně zrůdná. Že, no, to je prostě to, co si na to musíme uvědomit. No a samozřejmě i to opravdu kolik lidí umřelo během té války a tak dál. E, to všechno bylo vlastně taky jako nějakým způsobem vědecky řízené. Uvědomte si, že ať už Německo a Spojené velmoci, nebo naopak ti spojenci na druhé straně, ti všichni postupovali v duchu nějakých vědeckých progresů a tak dál. Nemůžeme jenom příběh za všechny, abyste viděli, jak opravdu ta věda se snažila, ale ve finále ty vědecké progresy nebyly kolikrát oceněny. A nevím, nakolik znáte příběh jo, českého opevnění, ale asi tušíte, že Česká republika, protože tušila, že jo, nebezpečí nacistického Německa a dalších případů mocností, které by mohly proti nám brojit, tak se snažila teda obránit tu naší linii, zejména teda směrem k Německu, a, ale i případu, že jo, Krakousku, které prodělo Anschluss, tím obraným valem těch různých bunků a tak dál. A když půjdete do muzea v Králicích, třeba vám doporučuji tuto součást historie nevynechávat, tak tam vás poučí o tom, že ty zhruba 3 metrový betony, které se vyráběly, protože prostě to bylo něco, co tehdejší bomby nedokázaly prorazit, tak ve finále, kdy je dostal do ruky Hitler, tak dal inženýrům za úkol vyvinout střely, který ten třímetrový beton uh, probil, protože samozřejmě chtěl, aby kdyby někdo na něj přichystal takovýhle opevnění, uh, tak aby vlastně tu uh, obranu linii dokázal bez problémů prolomit. Předtím se německým inženýrům se to povedlo opravdu uh, v průběhu druhé světové války. Uh, našli uh, typ střely, který dokázal s tou nosnou raketou uh, projít tímhle s tím třímetrovým betonem. No ale Hitlerové ráci poměrně rychle postřehli, že vlastně nikdo jiný ne, než Německo, který obchvátilo nás a případnou Francii a tak dál, už žádný bunkry nemá a jak asi skončili ti lesti inženýři, který vymyslel tuhle geniální střelu, No, ti inženýři prostě skončili tak, že museli být zabiti, protože nesměli prozradit, nedej bože, konkurenci, e, to znamená Britům a tak e, dál, jak vlastně něčit bunkry, které byly na území tehdejší německý říše. No, tak e, to je ta věda, která se sama sebe, bych e, to nazval až e, tvrdě. Ale tohle jsou ty smutné příběhy jako těch vědeckých konsekvencí. A tohle všechno vlastně říkají ti posmodelní filozofové, teď abychom měli konkrétní historky zpátky. E, je něco, co opravdu nějakým způsobem otřáslo tou myšlenkou, kterou to osvícenství vetklo prostě jako tady je ten pokrok. Tady my uh, se budeme pořád to pořád zlepšovat a ta věda nám v tom bude pomáhat. Oni říkají, tohle z už je asi nepřijatelný. Mimochodem, jeden z těch klasiků, a vlastně ten, řekl bych asi, nejcitovanější postmoderní filozof Jean-François Lyotard, napsal několikero knih, které prosím vás nejsou úplně jako lehký kus čtení, ale pokud se chcete poznat, tak samozřejmě je to optimální čivo. A on tam přímo píše, když to teda přeložíme do češtiny, tu jeho floskuli, že takzvaně končí velká vyprávění. A končí velká vyprávění znamená v tom jeho slovníku, že prostě tyhle ty velký vize nějakých těch pokroků a tak dál jsou nenávratně pasé. A taky říká, že vlastně je pasé ta představou té vědě jako té nositelce pokroku. No, takže to je vlastně něco, co tyto filozofové v zásadě hlásají a říkají, přicházíme do nějaké nové éry. A teď prosím vás asi nenajdeme jeden konkrétní historický milník, ale třeba ty události okolo druhé světové války jsou poměrně značné. Ono by se mohli pokračovat, ono je potom navazující, ta studená válka a tak dále, to všechno vedlo k ty k přemýšlení teda o nějakém lomu. Mimochodem, troufnu eh, si říct... Eh, že sociologové lehce zaspali vlastně tuto debatu a teprve až tak někdy později těch 70. letech a pak v 80. 90. letech a tak dál vypouštěli ty další diagnostiky. Ty, o kterých se my dneska tady budeme krátce bavit, zejména teda zpěra Georgia Ritzera a Arnolda Ingelharta, tak aspoň v těch knižních podobách spatřili světlo světa až v těch 90. letech. No, takže to jsou opravdu novější vlastně koncepce. Jakoliv se nedá říct, že by nelemovali tu dobu, která je už třeba pár desítek let předtím, ale opravdu uh, vyšly, vyšly posti. No, tak to jenom budeme v potaz, uh, že ta filozofie byla vlastně tady rychlejší. Jakoliv ta filozofie byla taková, řekl bych, tak jako já tak taková obecnější, nespecifičtější, ty sociologické koncepce jsou daleko zemitější a opravdu uh, daleko konkrétnější, jak to uvidíte na těch příkladech, který jsem pro dnešek vybral. Tak, uh, tady jenom stručně teda máte nějaký ty odpovědi, já když se na to podívám a na této projekci to vidím relativně obstojně, tak ještě řeknu několik dalších diagnostik, na kterých se sociologové relativně shodují u těch soudobých společností. První, co teda se následuje vlastně z té filozofie, je nějaká ta skepse v tu vědu a nějaký ten progres. Troufnu se ale tady říct, že existují takové dvě větve toho sociologického uvažování. Jsou ti, kdo se přiklání k tomu, že teda ta společnost se nějak transformovala a nějak se změnila a tak dál, a že už jí teda nemůžeme říkat moderní a že ta modernita jako ten koncept vlastně a třeba toho Georgea Ritzera, a potom jako ukázku, který naopak říká, že ta modernita v té současné společnosti, kterou on označuje jako McDonaldizovanou třeba, jako jeden z těch jeho přívlastů, taky naopak ještě vyhraněnější, ještě výraznější, než byla dřív, no. a jsou používány takové výrazy, abyste jako slyšeli ty přívlastky a tušili, že něco jako existuje jako radikální modernita, druhá modernita a tak dále. A ty všechny říkají, že ta modernita jenom po nějakém fuzovkách lehkém přebarvení, když použijeme teda nějaký literární výraz, pokračuje dál. A jsou tací, kteří tvrdě říkají, ne, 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 jsme, jsme skončili a prostě už žádná modernita a teď prostě jedeme na novou a budeme tomu říkat postmoderná všeli jak jinak, uh, jak ty přívlastky jsou. Uh, další důležitá věc, uh, co zmiňme, a zase ještě zmíním jednu knihu od Zygmunda Baumana, když jsme tady dneska už jednou zmínili. Uh, relativně jednotně, když sociologové se snaží popisovat to, jak v tom a k tomu řekněme tím obecným výrazem postmoderní, který ta sociologie nemá moc ráda, a jak se chovají lidé, tak říkají sociologové a socioložky, že najednou různorodost je to, co pozorujeme a ta stejnost, která byla v té tradiční společnosti a ta ne zase tak velká odlišnost, která byla v té moderní společnosti, se najednou úplně roztrhla ve dví. No. Uh, máte tam i uh, ten přívlastek, uh, který opravdu se používá, to everything goes, prostě dneska je téměř všechno možný, téměř všechno dovolený, uh, s tím souvisí další rys, o kterém se na pobavíme a opravdu uh, se mění uh, situace. Mimochodem, když jsem slíbil uh, teda druhou knihu od Zikumada Baumana, tak to je kniha, která vlastně má jednu specifičnost, a to sice, že ji máme pouze česky, uh, v angličtině, kde teda Zygmunt Bauman dlouho, dlouho, působil v Británii, a, tak nevyšla. Vyšly ty různé eseje, které se poskládaly do toho českého překladu. A ta knížka se příznačně jmenuje Úvahy o postmoderní době. Mimochodem, to je štivá knížečka, a, na rozdíl třeba od těch francouzských a, postmodernistů. A, a Bauman se tam snaží líčit a, vlastně na čtyřech takových jako vzorcích chování, jak něco, co v těch tradičních a moderních společnostech bylo vnímáno jako něco spíše okrajového, možná hodného k vyloučení ze společnosti, se stává ústředním motivem. Já si z toho vezmu jeden ten motiv, na kterým je to úplně elegantní. Když si třeba vzpomenete, a teď samozřejmě nevím, na kolik jste četli, to je vlastně teď takový test, tak musíme rovnou do to zvání. Kdo někdy četl aspoň něco málo z cestopisů Marka Půla? Není nás mnoho, Dobře, tak kdo aspoň slyšel, že někdo takový jako Marco Polo existoval, to nás bude víc, skvělé, pro všichni. Jo, takže tušíte teda středověký prostě cestovatel, který teda se snažil oběsit a popsat, jak to jako funguje na té druhé straně světa, což tady ještě pojetí byly mocnosti jako Čína, Mongolsko a tak dále. tak e, když se zpátky vrátíme, e, to, co vlastně Marco Polo dělal, novodobým slovníkem bychom asi mohli označit, že byl takový turista, cestovatel. No. E, Uh, tak prostě já samozřejmě měl to mnohem komplikovanější než dnešní turista, že jo? žádný, že si nasednu jako na linku Praha-Singapur a prostě jako za chviličku zase uh, vysedám a ještě tam mám full service a tak dál. Ale uh, nebyl to někdo, ten turista obecně, uh, kdo byl úplně vítán v těch cizích krajích, jo. Ta nálepka cizího obecně uh, vždycky byla spíš stigmatem než pomocí. No a zkusme teď se zapřemýšlet nad tím fenoménem, soudobých společností a to je něco, o čem říkám, že to je masový turismus. Tak eh, jednak postava turisty není něco ojedinělého, co potkáte seba jednou za život, ale zkuste že se vypravit třeba směr střed Prahy, já nevím, typicky, že jo, Královská cesta, Karlův most a tak dál. No a těch turistů tam budou přehršlé. Prosím vás, takový tajný typ, pokud Chcete vidět Prahu bez turistů, tak sobota či neděle ráno. No. Optimální čas, pak už je vždycky zlé. Ale ten masový turismus je téměř všude. Dokonce předpokládám, že sledujete, že opravdu některá velká města, případ můj, turistické destinace, se snaží přemýšlet, co s tím. No, připomínám, že, že tuhle nerudovskou otázku, která řešila, že kam vyhodit nějakou starou matraci, jsme dneska teda předělali na turisty. A jak se jich zbavit? No. To je vlastně, že jo, ta základní otázka. Ale je to co, co dneska není rozhodně ojedinělého, jako vzorec chování, když se ptám, kdo z vás byl někdy turista, předpokládám, že všichni asi zvednete ruce, jasně, a, a, zároveň to není něco úplně nežádoucího, jakkoliv říkám, ten masový turismus už se dostává do té nežádoucí podoby, ale to je extrémní mes. A, No a Baumann na podobných vzorcích vlastně ukazuje, jak opravdu ty vzorce, které byly okrajové, vytlačování společnosti a tak dále, tak se dneska stávají v podstatě centrem a to vlastně dokumentuje opravdu tu rozrůzněnost těch našich chování dneska. Poslední rys, o kterém krátce se zmíním, který jsem slíbil, je to to poslední slovo, které tam máme na tom slajdu, a to je výraz permisivita. Uh, mimochodem, uh, Ronald Inglehart, uh, autor teorie v postmoderní společnosti, o který dneska budeme krátce hovořit, uh, tak uh, je ten, kdo hodně s tímhle konceptem operuje, ale jsou mnozí další. A co asi znamená permisivita? Tak my víme, že když je něco permitted že jo, v angličtině, uh, tak je to asi dovoleno. No a Stačí se vrátit krátce, uh, třeba zase historické, aby drželi tu sociologickou linku, třeba k těm dirgemovským vyprávěním o sebevraždách. Vzpomeňte, že do té dirgemovské éry platívalo, že prostě sebevražda to bylo něco, o čem se jednak teda moc nemluvilo, a jednou něco, na co společnost nahlížela jako ne, to nechceme, to je všechno špatně, smrtelný hřích a tak dále, tak dále. A najednou ty postmoderní společnosti, tak jak to sociologové líčí a Inglhár dokonce ve svých výzkumech empiricky prověřuje, mají k těm fenoménům, který do té doby byly spíš zapovězený, a něco, čemu říkáme sociální kontrola, to znamená to, že ostatní vám řeknou, že tohle se přece nemá dělat a dívají se na vás, ale nedej bože, přijde třeba opravdu i nějaký viditelnější trest od té společnosti, tak se stává něčím, co je vlastně možné. No, takže Inglehart třeba zkoumá právě tu ospravedlnitelnost u fenoménu, jako je sebevražda. Eutanázie, zpřízněná věc pak třeba používání drog, zejména teda těch lehčích drog, jako je marihuana a tak dál. Ale i takový fenoménů, který se staví k rodinnému životu, to znamená taková věc, jako je třeba rozvod manželství a tak dál, tak dál. A všechno v těch opravdu soudobých společnostech, které teda tím inglehartovským pojmem můžeme pojmenovat jako postmoderní, je vlastně vnímáno jako čím dál ospravedlnitelnější. A to nejenom, že se to vycuceli nějaký teoretici z prstu, který přišli s tím konceptem permisivity, ale Inglehart těch svých výzkumech, které prováděl od 70. let napříč teda světem, tak opravdu empiricky ukazuje, že v těch společnostech k nějakému takovému posunu dochází. Tak to je další rys, který asi té postmoderní společnosti můžeme můžem vetknout do štítu. A prosím vás, pak už je to takový, a teď se omlouvám za ten celá nesociologický výraz, pelmel, prostě ti různí sociologové a různé socioložky, kteří přicházejí s těmi různými koncepty, tak se zaměřují na nějaké ty výseky společnosti, které zajímají na ty omezené fenomény a moc se vlastně neprotínají navzájem. Tady je pár takových rysů, kde bych řekl, že to protnutí relativně jako je bez problémů. No, a protože jsem slíbil, že teda dneska zmíníme některé ty koncepce, připomínám, vaším úkolem je vlastně taky vybudovat nějakou takovouhle koncepci, když budete psát tu úvahu, takže tohle je taková jako návnada, jak se to v té sociologii vlastně dělá. A prosím vás, pokud píšu v tom zadání, že byste neměli používat ty existující koncepty, tak to znamená, že prostě třeba popisovat McDonaldizace by bylo špatně, no? protože to už prostě vymyslel Ritzer, a mimochodem, já když jsem dneska, a, protože jsem nemohl učit, a, ale seděl jsem v kanceláři, a, tak jsem se nudil, že jo, navíc jsem nemohl ani vlastně číst nic na počítači, a, tak jsem si pustil teda aspoň do ucha a, a, a Ritzrovi rozhovory na, na to téma, jak vznikala ta knížka a tak dále. Opětovně jsem se potěšil a, jako těmi rozhovory, které s nimi vedli studenti. A, vřel doporučuji, jsou buď na YouTube nebo na stránkách A, a Ricer tam krásně objasňuje, jak vlastně přišel na tu svoji ideu. Takže my teď si vysvětlíme teda tu ideu McDonaldizované společnosti nebo McDonaldizace, obojí překlady asi do češtiny správně. A pak něčeho, čemu Ritzer, protože prostě angličtina je v tom tvárnější, že jo, tak krásně říká credit cardization. My česky asi nebudeme říkat credit cardizace, prosím vás, pokud to budete říkat, tak asi se obrozenci budou v hrobech obracet. Takže asi lépe společnost nebo společnosti kreditních karet. Jinak, abych přestavil toho autora, tak George Ritzer v tuhle chvíli stále ještě žijící, pokud si dobře pamatuju ročník narození eh, 1940, takže 84 let v tuhle chvíli, eh, tak je opravdu jeden z těch top světových sociologů, eh, který teda kromě nějakých opravdu eh, vysoce teoretických knih o sociologie napsal taky slavné učebnice sociologie, to znamená tak jako v Evropě asi nejvíc tíme tu Giddensovu učebnici, tak v Americe nejvíc tí tu Ritzerovou učebnici. Ale světě se slavným se nestal pro žádná tohle, řekl bych, vědečtější nebo uh, luxusně pedagogická díla, ale nejslavnějším se stal právě uh, díky té knize o té McDonaldizované společnosti. Uh, pokud si dobře pamatuju, uh, tak byla přeložena do desítek jazyků, včetně českého jazyka. A o tom, že to je kniha dobrá, abych teda dal jednoduchý empirický důkaz, svědčí i to, že tuhle knihu si pamatuju, jsem třikrát kupoval. Třikrát se mi zapůjčil někomu ze studentstva a třikrát se mi nevrátilo. No? Takže to uh, svědčí uh, o kvalitě té knihy víc než cokoliv jiného. Prosím vás, já se s tom obrovskou radost, protože až se budu příště stěhovat, tak uh, o knihu méně, takže skvělý. Každá kniha, kterou půjčíte, prosím vás, taky ji velepte na nebesí, protože uh, to je opravdu dar z nebezří, nemusíte potom stěhovat. A zároveň, uh, když opakovaně tu též knihu jako půjčíte, tak to opravdu vypovídá o její kvalitě. Uh, on to vypadá, že takhle vzpomínám, že jsem už skoro všechny knížky rozpočul ještě něco málo dobyl, ale uh, mít míň. Uh, tak, uh, co je základem vlastně úvahy o té McDonaldizaci společnosti. A teď vlastně prostě nás, pokud si já tě představujete jenom ten fenomén toho procesu fast food ale McDonald, tak je to málo, jak za chviličku vidíme, jo? takže to opravdu jenom ten emblém, ale uvědomme si, a to je vlastně takový návod, jak napsat sociologický bestseller, že musíte mít štěstí i na to pojmenování. A vemte si, že kdyby Richard v roce 1993 uh, pojmenoval knížku McDonaldizace společnosti, a McDonald by vyhlásil v roce 1994 krach, tak to nikdy nikdo si angličtiny nikam nepřekládal. No. Ale protože prostě McDonald je pořád opravdu světový to fenomén a čím dál větší, no tak díky tomu se vlastně šířila i sláva uh, eh, knihy. Protože říkám, že samozřejmě spousta těch, co si ji koupili, eh, eh, tak možná byli fandové McDonaldu a pak eh, byli zděšení nad eh, čtením té knihy, to se mohlo taky stát. Eh, a rozhodně Richardovým záměrem, jak za chviličku uslyšíte, nebylo psát oslavnou ódu eh, na McDonalda. No. Ta knížka má spíš relativně kritické rysy, to znamená, kdyby se chtěli Řadit, tak je to asi spíš ta kritická sociologie. A pojďme ale teď přetlumočit tu myšlenku a ten Genezi, to je vlastně to nejzajímavější asi. Říci dostatně, když se poslechnete ty rozhovory, tak o tom sám právě říká, že vlastně, když on se narodil někdy v 40. letech ve státech, a tak prodejny typu McDonald's v zásadě buď neexistovaly, nebo byly mimo jeho zorné pole, takže vlastně jako vůbec netušil, že existují. A pokud si dobře pamatuju, jak Ritzer vzpomíná, že někdy na začátku 60. let zašel do prvního McDonaldu, že do té doby vlastně vůbec netušil, že něco takového existuje. A říkal, pokud si dobře pamatuju tu jeho dikci, že návštěva teda toho jednoho McDonalda někdy na začátku 60. let v Americe a posléze říkal, že někdy na začátku 70. let pak ještě při výletu do Evropy byl Famsa v McDonaldu, takže pro něj byly dost otřesné životní zážitky, které ho donutily vlastně se tímhle svým tématem zabývat. No, tak vidíte, jak vlastně nahodilé může být to sociologické směřování. No a druhá skladebná, řekl bych, dvojice toho jeho uvažování byla, že Ritzer zcela jistě z těch tří klasiků, připomínám Weber, Game a Marx, měl zcela jistě nejradši Maxe Webera, a zejména to jeho úvahu o tom, jak ta moderní společnost se čím dál tím víc racionalizuje a jak tomu přispívají nějaké ty byrokratické procesy. No a tohle asi v fuzovkách se nějakým způsobem Weberovi, Weberovi, mluvám se, Ritzerovi spojilo, když teda navštívil dvakrát toho McDonalda a říkal si, a to je ta racionalizace par excellence tady u toho McDonalda, a říkal si, já z toho možná něco stvořím. Mimochodem, to, že z toho něco stvoří, chviličku trvalo, protože pokud si dobře pamatuju, tak první článek o té McDonaldizaci spatřil Světlo světa v roce 83 a v roce 93 pak napsal tenhle ten sociologický bestseller. Mimochodem, pro je opravdu velké překvapení, jak on sám líčí, nikdy jsem netušil, že budu bohatým člověkem, když jsem univerzitní profesora, mimo děk se to díky knize stalo na víc knize, které si zase tak jako nevážím, protože to není prostě ta akademicky nejzajímavější kniha. Mimochodem někteří kritici říkají, že ta McDonaldizace společnosti je takový Weber Light, no. tak to je samozřejmě trošku odsudečné, ale lice k tomu poměrně příznačně říká, ano, je to Weber Light, ale taky posuďme, že dneska by asi uh, té originální verzi už tolik lidí nechtělo číst. A já prostě tím, že jsem to zprodukoval tolika lidem, tak jsem vlastně tou sociální teorií nakazil daleko víc lidí, než bych nakazil, že kdybych psal nesrozumitelně. Takže to vlastně má svůj smysl. Mimochodem, poměrně hodně uh, sociologů a i socioložek dneska právě zvažuje, jestli tou tvrdou akademickou cestou, která je ale nesrozumitelná tomu běžnému publiku, a nebo i tou popularizační cestou. Připomenu jenom, že vlastně tou popularizační cestou, abychom ještě zpátky nahlídli do těch men, uh, o kterých jsme se bavili, tak při nejmenším z těch uh, moderních sociologů šli dva. Robert King Merck psal eseje, takže krátký útvary, který byly velice čtivý. A pak připomínám, velice čtivou kniha a byl ten dramaturgický přístup, který do češtiny byl přeložen jako všichni hrájí divadlo od Irvinga Goffmana. No, tak to byly pokusy taky, jak tu sociologii zpřístupnit. Zpátky eh, k McDonaldizaci. Takže víme, že stavíme na Weberovi a nějakých zcela nahodilých návštěvách McDonalda, který absolvoval Čerice. No, to je jako úzelný vlastně. No a, a, a víme taky, že Ritzer opravdu ty přívlasky typu postmoderní a tak dále úplně tvrdě odmítá. Jo? Takže on razí to, že ta soudobá společnost je tam opravdu radikálně moderní a, a nijak té vědecké cesty. A i ten koncept McDonald's zase do toho přesně zapadá. No a, a, a dvě knihy, teda, a, které vyšly v relativně rychlém sledu a vlastně líčí dost podobný příběh jenom na dvou fenoménech, ale ono se to pak a, ještě a obecně rozšíří, když jste ty rysovské knížky. A to je teda z toho roku 1993 ta McDonaldizace, tu máme i česky přeloženou. A pak teda máte tu kritiku společnosti globálních kreditních kredit. když byste to do češtiny převedli, ten název z roku 1995, ta do češtiny přeložená nebyla. Pro nás to neznamená, že ji neseženete určitě v pražských knihovnách minimálně, ať už na univerzitě nebo třeba na Akademii věd, i ta druhá kniha bude dostupná. Mimochodem, ta česká kniha Překladová má takovou pěknou přebálku, ten anglický originál, teda aspoň ten, co jsem měl já, takovou vtipnou bálku neměl a ta česká kniha má takový hamburger, asi to je teda Big Mac, nejsem znalcem, předtím je kanon a je to takový jako McDonaldí tank, který míří směrem k Pražskému hradu, no, takže ta knížka má i nějakou symboliku, která teda se snažila ukázat na tu McDonaldizaci vlastně české společnosti. No, a my teď pojďme k tomu, co teda vlastně ryce líčí a co jsou takové základní osy toho výkladu. Teď budu potřebovat možná trošku pomoc od vás, nejdřív zase možná teda drobný hlasování, kdo už někdy ve svém životě byl v McDonaldu. Je někdo, kdo nebyl? Já se přihlásím dobrovolně. No. Já jsem si to zakázal dokonce v okamžiku, kdy jsem začal tu McDonaldizaci přednášet, protože jsem si říkal, že to bych k tomu získal daleko subjektivnější vztah a možná bych ještě musel pak opravovat ty svoje komentáře, které takhle můžou být opravdu relativně nestrané a vzdálené. Ale vy díky tomu mi můžete strašně pomoct, jo? protože pro mě je to velká neznáma. Já znám McDonald vlastně jenom z těch rycerských popisů a pak z toho, co mi vypráví moje děti. My jsme dokonce absolvovali svého času dělbu práce, kdy ženě bylo vyhraženo to, aby s dětma chodila do McDonalda, do těch velkých komerčníky a tak dále. Já jsem měl chodit do přírody, tak to byla pěkná dělba práce, do dneška jsem do ní vděčen. Ale pojďme zpátky a pojďme si na těch rysech, který tady Ritzer vlastně do té knihy vtělil, si to na tom procesu McDonaldu nějak popsat. No? Tak začněme nejdřív s nějakou tou efektivností a teď vrhněme ji na ten McDonaldí proces. A připomínám, a docela příznačný vlastně k tomu je, byť to teda bylo míněno úplně jinak, ten v reklamní kampaně o 90. letech a razil český McDonald reklamní slogán, že to je tak trochu jiná restaurace. No? tak zkusme teď vlastně v tom duchu efektivnosti popsat, v čem to je tak trochu jiná restaurace. No, tak jiná je z mého pohledu objektivního nestraného pozorovatele zvenčí, a, že prostě kdybych přišel a sednul si, tak jak jsem zvyklý v té normální restauraci, a, tak se asi se zlou potážu. V lepším případě mě tam nechají sedět a v horším případě mě tam vyhodí a řeknou, že tady prostě jako nechtějí nějaký pobudy bezdomovce, který se nic z McDonaldu nedávají. Protože tak trochu jiná restaurace znamená, že vyjdete že o nějakým tomu pultíku, tam jak tomu lidsky rozumím, že ho máte a, nějaká ta meny před sebou a plus samozřejmě asi spousta věcí, které v meny nejsou. A vy tam potupně jak státské ve školní dělně, omlouvám se teď za tenhle ten ošklivý výraz, toho nezávislého pozorovatele, a, si teda poručíte a, to meny a, a pokračujete pak sněle k meny pokladně a všechno se to vyřeší a máte a, všechno z krku. Mimochodem, ta částí obsluhy, která v normální restauraci je samozřejmě tou službou, kterou dostanete, tak tu vykonáváte vy. To je nesmírně efektivní, že jo, pro ten McDonald, protože šetří že jo, v podstatě na té obsluze. A Mimochodem, tahle efektivita, aspoň teda podle ricevských popisů, založených třeba na manuálech pro americkou McDonald's síť, opravdu je extrémně daleko. No, Richard třeba, když spročítal poctivě ty návody, myslím, že zpětně jako litovali, že mu je kdy dali, tak říkal, že tam by bylo opravdu třeba předepsáno i to, jak dlouho se má ten prodavač usmívat na toho zákazníka. Mimochodem to už má trošku resitý kontroly a dehumanizace, který tam máme potom ještě v zápětí na konci. Takže to je efektivita. Spočítatelnost a kvantifikace znamená, když to teď hrubě, hrubě ekonomicky zjednodušíme, ale v podstatě tak ta Richardova linka výkladu je vedená, že v tom McDonaldu se opravdu snaží, aby byly minimalizované všechny ty náklady, nejenom na tu obsluhu, a byly maximalizované ty výnosy a opravdu ve všech asi uh, věcech, co dělají, uh, tak to dělají vlastně skvěle. Jo. dalo by se to demonstrovat, že jo, třeba na nějakém tom nápoji. pokud si dobře pamatuju, že o McDonald's sítě uh, ctí coca colu že jo, tradičně. Uh, takže uh, kolik uh, je ten střední nápoj v tuhle chvíli? Uh, uh, za kolik ho koupíme ve McDonaldu, tušíte? se budeme pohybovat, o jakých částkách? 50, jo, dobře, budu vám věřit, nemám jinou možnost. A výrobní náklady na tenhle ten postmix, to znamená, že to vysypete nějaký prášek, namícháte ho s vodou, a přihodíte do toho trošku ledu a, a pak samozřejmě teda to jde do nějakého papírového kilimku nebo jiného. Je to v řádech opravdu drobných korun, no. A i to chlazení a tak dál, to pořád opravdu jako jsme výrazně výraznější, takže třeba poměr typu 1 k 10 uh, jsou náklady výnosy jenom na ten nápoj. A to asi kdybych započítali nějakou částečnou uh, uh, amortizaci, náklady na pronájem a tak dále. tak dále. Jo? Takže ty procesy jsou opravdu ve skrze, ve uh, dobře kvantifikovány a ve skrze dobře vymyšleny. Předvídatelnost jako rys, teď zase u McDonalda, a prosím vás zrovna McDonald není to vaše pravé, tak jestli minulujete pizzu hát, a, Taco belo nebo cokoliv jiného, doseďte si tam cokoliv a, z vašich oblíbených. Prosím vás, pokud tohle všechno nesnášíte, tak zkuste to, tuhle přednášku přežít a, a řekněte si, jestli jste na tom stejně jako přednášející, který taky nikdy nepřekročil Prahy těle z těch fast foodů. A prosím vás, ne protože bych jako měl nějaký a, morální zábrany, ale proto jsem si prostě zakázal. A, a pojďme si říct, čem spočíná ta předvídatelnost. No. Představte si teď, že byste třeba ve třech různých místech, zkusme vymyslet třeba a Prahu, Paříž a, a, a Londýn, New York a či vynechme, tam je to s restauracema dost složitý, a, takže byste prostě třeba někde v těch centrech měst chtěli navštívit normální běžnou národní restauraci. Jo? Tak asi byste navštívili, ale asi byste po každý dostali něco úplně jiného a možná byste byli sklamaný. A mnoho lidí, a musím říct, to je jako rys, vlastně který je rycer postřeh, mají rádi to své No, mimochodem, to bychom teď mohli ze sociální psychologie jako čerpat mnohé studie, které to popisují. No ale když navštívím McDonald's, nebo navštívím ty další řetězce, tak já přece to své jisté budu mít prostě. Ten symbolický prostě Big Mac, že jo, bude opravdu téměř stejný v té Praze, stejně jako v té Paří, stejně jako v tom Modníně. Nemluvím o tom samozřejmě nejlíp chutná na Manhattanu, že jo, to je jako nikomu nevrátíte. Uh, mimochodem uh, Manhattan bylo jediný místo, kde jsem byl v pokušení do McDonalda vkročit, protože jsem si říkal, když ta historie tady začínala, tak tady by člověk jako měl jít, jo? ale pak jsem si říkal, ne, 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 to bys pak jako muselo hát, že jsi tam nikdy nebyl, uh, uh, ale ta předvídatelnost je tady opravdu uh, úplně dokonala, ano? Ano, ano, je to ve všem. Ten, to jídlo je v podovkách v drobnosti, ale je to prostě ve všem. Je to tak unifikovaný, že já se prostě, když to řeknu obrazně, cítím jako doma. Jo? Ty prostě vás, já vás nechci hnutit, abyste se cítili jako doma u McDonald's. A to by bylo z pohledu kritické sociologie úplně protismyslné, ale skutečně ten člověk opravdu od A do Z všechno ví, zná ty pokrmy a tak dále, tak dále a opravdu si je všem jist. No, a ta kontrola s tou dehumanizací opravdu směřuje k tomu lidskému prvku. Jo. Jednak opravdu a, toho lidského je vlastně v těch McDonaldích restauracích daleko méně než těch normálních, protože víte, že tam aspoň párka přijde ten číšník a tak dále. Jo. Ty samozřejmě místy je a tak dál. To jsou McDonald's stát nemůže, že jo, protože jsou přesné popisy, že jo? jak se má dlouho smát tak dál. Asi je tam s tom, že stát, ale to pak jako nedodržuje, že jo? ty a, pokyny, který mají. No, a uh, dokonce, že jo, to dochází tak daleko, že část těch procesů opravdu už téměř uh, je bez té obsluhy, že jo. Představte si opravdu, uh, typicky, že jo, McDonald's tím asi začal jako první, že jo, ty uh, uh, průjezdní, že jo, uh, McDonald's, kde opravdu jenom takhle zvukníka vám vysypou, že jo, nějaký je do auta, že jo, vy pak páte prostě uh, plný potahy ketchupu, že jo, protože jste se prostě neměli brát do toho auta a tak dál. Uh, tak to je opravdu téměř jako dehumanizovaný proces a mohli bychom pokračovat dál a dál že jo, v těch uh, popisech. Uh, tak, tak to je na McDonaldu, jo? tak fast food je asi jasno no a v zásadě jakýkoliv fast food bychom asi navštívili, tak bychom ty rysy našli a asi bychom v Ricerovi nepochybovali, že měl pravdu. Ale Ricerova myšlenka nebylo, já chci popsat, jak se chovají fast foody ve světě, jo? to opravdu jako to by bylo velice uh, krátkozraký, takže Ritzer vlastně, když pokračuje, tak líčí příběh něčeho, Tak musíme použít ten anglický výraz, čemu říká McHospitals. No. A on říká, stejně tak jako cílem toho McDonaldu a těch dalších řetězců není do vás narvat nějaký super kvalitní jídlo a posunout vás do stavu uh, věčné blaženosti uh, nad gurmánským zážitkem, ale je potřeba z vás stahnout co nejvíc peněz, vlastně za co asi nejhorší pokrm, když bych to jako vylíčil vlastně krutě. Uh, taky ta McHaspital se jede úplně stejně, že jo? Je úplně jedno, co jste záč a co vám vlastně je. Ale jde o to, že na no to vaše ID, když to teď přetlumočím, že no tou americkou terminologií, vynkasovat co nejvíc peněz a nebo případnou, když jsem nemocnice, která nebere, že jo, prostě jako zveřejnil zdravotního pojištění, no tak to zaplatíte, že jo, a, a vy. A, a, a cílem je ne dostat vás ze stavu nemocní, do stavu zdraví, ale do nějakého stavu, kdy si tak jako vy budete říkat, že jste zdraví, ideálně co nejdřív přijdete. Mimochodem Podle u toho McDonald's je asi tím základním cílem, že jo, abyste co nejvíc přišli, proto se šíří ty spekulace, možná to nejsou spekulace o tom, co se všechno přidává, že jo, aby prostě jako jste a, získali návyk na tu stravu a tak dál. Mimochodem na to navazují, že jo, takové ty slavné pokusy, nevím, jestli znáte ten slavný film Super Size Me. Viděli jste někdo? Jo, a to byl, že takový vlastně, řekl bych, McDonald's dovedený do extrému. A jeden američan si prostě řekl, co pak se stane asi s mým tělem, když já 30 dní nebudu jíst nikde jinde než McDonald's, ale jí znamenalo opravdu jít na snídani, oběd a večeři. A dokonce, že ho ještě on si dal jako a, a další vnitřní podmínku. Že když se ho zeptali, jestli nechce nějaký to největší meny, což bylo s největším nápadem, pojem největší milion a tak dál, tak ten moment bral největší jméno. Ono to pak teda mělo mnohý hrůzný důsledky v tom filmu zachycený. Ale mimochodem, že ten člověk na začátku prošel nějakým opravdu komplexním biomedicínským vyšetřením a některé ty biomarkery po těch 30 dnech byly úplně fatální a někteří ty lékaři říkali, že mu dávají tak ještě 30 dní jako na další pokus, pak jako jeho tělo skončí. No. Tak, eh, to byl samozřejmě extrém. Asi ani McDonald's a jiné řetězce nezamýšleli, aby se tam jedli 30 dní. Ale tenhle experiment, mimochodem, my v Česku máme něco na YouTube, jsem viděl nějakýho borce, který je asi 72 hodiny ten McDonaldu, eh, tak eh, vlastně upozorňoval na to, že tahle strava opravdu asi není to top, eh, co vám může pomáhat. Mimochodem, uvědomte si, že pro tu americkou společnost, eh, která je jedna z nejobéznější a trpící vysokým cholesterolem a tak dál, eh, eh, tak zrovna tahle strava není asi úplně top. Mimochodem, pokud se teď jako chceme povyšovat na americkou společnosti a říká si, no tak to my tady v Česku jako takovýhle problémy nemáme, tak připomínám, že v Evropě minimálně čeští muži a, jsou téměř pravidelně v top 3 obezních tabulek. Jo. Takže a, i v Česku tenhle problém máme a ani pro nás tahle strava není úplně optimální. A ona není optimální ani pro ty populace, které jsou zdraví. A, ono, i kdybyste těm skandinávcům jako začali dávat a, třikrát denně McDonald's, tak byste relativně rychle je posunuli na tu americkou nebo českou úroveň. Ale a, zpátky, McHospitals, hrůza. Vydete do nemocnice, očekáváte nějakou že laskavou péči, sestřička by se měla chovat jako vaše maminka, že jo, pan doktor Pomulek, váš tatínek, a oni jsou tam jenom proto, aby z vás vyždímali peníze. Mimochodem, protože v nemocnici jsem byl naposled včera s tím svým očičkem, tak můžu říct, že ještě všechny nemocnice v Česku nejsou mega hospitals z vlastní zkušenosti, ale asi je to něco, co bychom taky mohla, možná mohli objevit. A teď teda tvrdě bijeme do vlastní řád a teď se říká, já už tady vidím fenomén Universities cílem vůbec není poskytnout nějaký vzdělávání, posunovat vás na nějakou vyšší úroveň, ale cílem je, že jo, a zase můžeme použít ten fenomen, každý z vás je nějaký to ID, že jo, máte těch osm čísel. A, no a prostě my ideálně bychom vlastně měli těžit co nejvíce z toho ministerstva školství z nějaký ty vzdělávací dotace, nebo kdybyste byli samopláci, že jo, jak se vznosně říká těm, co si platí za studium v angličtině, tak prostě vervat co nejvíc peněz vás. A tu přednášku vám má jako ten Big Mac, že jo, to znamená něco, co čeho se moc nenajíte, no ale vlastně jako budete mít pocit, že jako úplně hladový nejste. Uh, tak to je hrozný, jo? můžete samozřejmě po této přednášce si říct, si to bylo teď, jako ten Big Mac a uh, už jsem příště nechodit, že? protože to asi nemá moc smysl. No a teď otázka jestli jinde. Jo? A Richard opravdu, jako musím říct, že je nemilosrdný. Jo? Uh, on uh, líčí prostě takové věci typu Uh, že jsou Mac Církve v podstatě dneska už uh, a tak dál a tak dál. A teď vlastně poselství z dnešní přednášky jo, směrem k vám a zase to nepřehánějte a nepopouzejte příliš své blízké, ale zkuste v tom dalším týdnu sledovat ten svět okolo vás, uh, uh, tu českou společnost, nebo jestli vyjedete ještě někam jinam, tak vidíte nějakou tu další společnost a zkuste hledat ty rysy McDonald's. No, to je vlastně takové poselství uh, plynoucí z týdle přednášky. Tak, tady máte odkaz na ty Ricerovi rozhovory, mu říkám, buď na jeho stránkách, nebo na YouTube, nejde to tam úplně stejný. A Richard je dokonce je fakt tipný, takže mu říká, hele, když já, kdybych to věděl, tak jsem to mohl pojmenovat třeba Starbuckization, protože to, on říká ten Starbuck, ten je teď daleko lepší ještě než McDonald's. Jako, to by možná kupovalo ještě víc lidí, že jo, kdybych jako trefil tohle jméno. Že jo. Nebo říká, musím použít výraz pizza-hatation pro tyhle procesy. Mimochodem, Breitman, další slavný sociolog, a, napsal knihu o fenomenu Disneyzace, tak jenom to nepleťte, to není Richardův pojem, ale a, o něm ví a aktivně s ním pracuje a dokonce tady říká, že Disneyzace se tak nepovedla jako McDonald's, takže a, přece ta jeho knížka je lepší. No, a my teď, aby jsme uh, to teda ještě uh, dopovídali, tenhle příběh, a teď to bude hodně, hodně asi víc americký, než je ta McDonaldizace, tak pojďme k tomu druhému konceptu a konceptu společnosti kreditních karet. Znovu říkám, v teda credit cardization je ten proces, co všechny teda nedokážeme jednoduše jedním slovem převíst. A zase se můžeme vrátit, jo? je to opravdu takový točení se rohu, když čtete tyhle z ty knížky a se říká, uh, všechny tyhle z ty čtyři rysy, co tady máme na tom slajdu před sebou, tak jsou v tom procesu té společnosti kreditní karet obsažený. Mimochodem, co je kreditní karta, na tom se doufám shodneme jenom pro jistotu teda. Řeknu, že asi většina z vás peněženkách, i od odpůrci těch plastových kartiček, tak drží v peněžence typicky tu debetní kartu, to znamená to, co máte pozitivního na účtu, to můžete čerpat. A někteří z vás možná mají teda ten kousek plastu, který vypadá nemlik stejně, ale je kreditní karta, za ní není žil žádný pozitivní zůstatek a vy jenom máte možnost si půjčit tu 10, tu 20, tu 100, tu 200 tisíc a tak dále, to bude záležet na té vaší kreditní historii a na tom, jak jste důvěryhodní pro vaši banku. No a pak, když si počíte, tak to taky musíte teda do nějaké doby uh, nasplácet, buď bezúročně, no a když to nenasplácíte bezúročně, tak pak teda platíte s relativně vysokými úroky. K tomu se pak dostaneme při tom popisu. Otenou to jsme uh, tušili, že teda kreditní karty asi většinou spíš nemáte, možná o nich sníte, a uh, debetní karty naopak uh, většinově asi máte. Mimochodem, já jsem o víkendu absolvoval dlouhý, dlouhý rozhovor se svým synem, prostě nás to vůbec jako netušil, že asi se budeme bavit o McDonaldizaci a syn mi vysvětlil, že je zcela hanebný, když peněžence nenosím peníze, tak myslí teda ty vytištěný peníze a používám ten pro něj skorumpovaný kus plastu. Mimochodem, teda syn jako je aktivista občanský, takže opravdu všechny věci, řekl bych, z tohohle ranku mu nevoní a vysvětloval mi, že příště, až mi bude kontrolovat peněženku, tak teda zcela jistě tam mám mít aspoň tisíc korun hotovosti a ideálně vyřadit všechny ty svoje kartičky, které tam mám na to placení, protože to je nedůstojno teda a, soudobých poměrů a lidí, kteří teda a, chtějí být cnostnější. Tak já se budu snažit samozřejmě, a, aby při další kontrole to prošlo, a, ale a, my teď zpátky projdeme ty rysy na té společnosti kreditních karet. Tak čemu spočívá ta efektivita? Jo? Nevím, jestli se nám to už v životě stalo, ale mně to stalo několikrát, že najednou prostě ve schránce, aniž bych cokoliv chtěl po komkoliv, tak byl tenhle ten magický kus plastu, který mu říkáme kreditní karta, byl k tomu nějaký průvodní dopis a byl tam nosený vážený, vážený pane soukupem, moc vás vážíme, a, s jste klientem tady toho, tady toho, tady toho. A teď prostě stačí to jenom vložit jako kouzel někamkoliv do nějakého toho terminálu a můžete žít úplně nový život. Teď nás prostě samozřejmě bylo tam se něco trošku jinak, ale zhruba takhle ten příběh vypadal. A jediné, co bylo, potřeba někde aktivovat PIN a všechno, všechno bylo krásné, růžové a tak dále. No. Tak to je opravdu efektivní, protože si představte, náklad na to je nějaká ta obálka s tím poštovným a pak ten kousíček toho plastu. Můj odhad, pohybem se v nějakých drobných desítkách No. Tak, no a teď jsme, když budeme teda mít nějakou tu spočítatelnost, kvantifikaci ty náklady a výnosy, jak to může být s těma výnosama. Takže teď zvídavá otázka, co vědí studenti a studentky o úrocích z kreditní karet, tak kolik je roční úroková míra z kreditní karet, když nesplatíme v souročném období? Za jak dlouhou dobu? Bavíme se o měsíci, roce. 1,5 za rok. Tak to, to by si tu kreditku vzal skoro každý, si myslím já. No. 5 až 10 by mohlo být potřební úvěr, no. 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 A budeme se k tomu pohybovat až někde k 25%, podotýkám, ne? fakt. No. A, a oni vám tohle většinou v tom průvodním dopise nepíšou. Jo? A vemte si tady naši skvělou kartu, která má úrokovou míru jenom 25%, to by asi znělo blbě, že jo? A, a Je to různý samozřejmě, různí vydavatelé a různé doby se různí, ale je to vždycky víc než ten spotřební úvěr, to celé jistě. A, a ono si představte, že. 25% jako za rok uh, ušetřá už fakt jako relativně jako ranec peněz. Jo? A mimochodem to už dokonce některé ty společnosti, které jsou dost často ostouzeny třeba i v těch spotřebitelských poradnách, jako ty, kdož jsou téměř lichváři a tak dál, uh, tak mývají úroky podobné. No. A uh, banky, které vydávají kreditní karty, nikdo jako ne, mm, neostouzí, že by to vlastně bylo jako lichvářská praktika a tak dál. Takže uh, pomněme, že opravdu uh, je velice dobře spočítáno u těchto karet, že se nám to stoprocentně vrátí, protože aspoň někdy prostě zapomenete a nebo uděláte tu strategickou chybu, že když se vrátíme zpátky k kreditním kartám, že nezaplatíte, tam pak následuje typicky nějaký tebe suroční období, ale vy neprozřetelně vyberete z bankomatu peníze, tak jak se vyklí u karty. A u kreditní karty vybrat z bankomatu znamená smrtelný řík, protože v ten moment okamžitě nabíhají ty úroky, tam žádné bezúročné období neexistuje. Což ale většina uživatelů zase neví a nikdo jim to nevnucuje, protože samozřejmě to je pro tu společnost, která já vám počí vlastně dar z nepes. No, takže spojí o tom z kvantifikace skvělá. Jak tady může vypadat ten rys předvídatelnosti, si teď položme tu otázku? No, uvědomte si, že. V té klasické ekonomice kde by se vlastně nepůjčovalo, nebyly kreditní karty, zejména ve velkém, tak v momentě, kdy prostě spotřebitel nemá peníze, tak neutrácí. Řečeno slovy ekonomů, najednou by se zadrhla kola ekonomiky, že? to je takový krásný literární vlastně obrát. No ale kreditní karta je tady od toho, aby se kola ekonomiky nikdy nezadrhla a aby krásně jste vyrovnávali že nějaký ten vlastně ekonomický cyklus, který by jinak teda působil nějaký propady, protože vy můžete zaplatit první kreditkou, pak už, když nemáte, zaplatit druhou kreditkou, pak zaplatíte třetí kreditkou, čtvrtou a tak dále. Mimochodem nabízí se, že to středověké, nebo možná ještě i novověké, je, kolik jazyků, myš tolik člověkem, my jsme to mohli nahradit. Tím kolik kreditních karet máš tolik si člověk. Minimálně z pohledu těch bank by to taky s těm mohlo být. Takže předvědatelnost pro ten ekonomický cyklus 100% kontrola dehumanizace. Tady opravdu celý ten proces je úplně odličtěný. Uvědomte si, že úvěr vždycky v historii znamenal nějaký osobní jednání tu s bankéřem, tu třeba s nějakým hokenářem, když jste dlužili v obchodě a tak dál. A bylo to nějaký osobní jednání, byl to nějaký osobní vztah. Teď opravdu se vám objeví v poště ten magický kus té karty. S nikým jste o ničem nejednali. Nic jste vlastně dokonce ani nechtěli, že jo? To je na tom to jako nejkouzelnější. No a já k tomu říkám zle, že v Česku zejména ten totálně dehumanizační potenciál potom mají ty konsekvence, když neplatíte, že jo? protože pokud jste slyšeli o tom, jak v Česku fungují ty exekuční a spojené procesy, tak to opravdu jsou nepředstavitelné záležitosti. Já se dokonce pamatuju, jsme dělali jako je relativně velký výzkum z třího času pro ministerstvo práce sociálních věcí s lidma teda v severní Čechách, konkrétně teda nejvíc v ústeckém kraji. A mimo jiný ty lidi nám třeba vyprávěli jako příběhy, co se stalo, když přišel exekutor k ním domů. A teď samozřejmě, že jsou poměrně jasně zákonným popsaným mantinely, co teda smí exekutor zabavit, co nesmí exekutor zabavit, ale ty příběhy těch lidí byly, byly zcela jiný. A když jsme vždycky jako namítali tohle přece, jako exekutor nemůže, oni říkali, to je jedno, že to nemůže. My prostě bezpečně vám říkáme, že tohle prostě udělá. Tak to je opravdu jako, řekl bych, dehumanizace, o který neměl ani Ritzer zdání, když popisoval společnost lidní karet na té americké společnosti. Tak to jsou ty čtyři prvky na té společnosti kreditní karet. No a uh, Richard říká, že ta kreditka je opravdu takovým symbolem a uvědomuje si, uh, už tam v roce 1995, kdy to psal, a to protýkám, dneska mají američané samozřejmě víc kreditek než tehdy, uh, že to je docela bytostný americký fenomén. Jenom si myslím, že se Richard splet v jedné věci, protože už v těch 90. letech si myslel, že se to poměrně rychle a intenzivně rozšíří do Evropy a to se zase tak úplně nestalo. Uh, já jsem tady vytáhl nějaké statistiky, aby jsme teda věděli, jak jsme na tom. Takže v Česku máme asi 15 milionů vydaných karet v tuhle chvíli, myslím, že to je údej k prosinci 23. A z toho je 13,5 milionů debetních, to znamená, že těch kreditek máme 2,4 milionů. Statistika asi čtyři roky zpátky říkala, že máme asi 2 miliony kreditek, takže fakt to nejde jako nějak rapidně nahoru a česká společnost asi ještě pořád není ta prověrná společnost kreditních karet. Ale tady vidíte, že třeba v Americe máte psánu, že je 827 milionů těch kreditních karet a 1,2 milionů debetních, takže sice je pořád těch debetek víc, ale není to nepoměr tak velký. Okay. A vidíte tady také, že v Americe teda 82% dospělých má nějakou kreditku a průměrný dluh na kreditce je 6 000 dolarů, to znejde tak úplně málo no, z toho uh, pohledu, uh, jak to tady máme. Mimochodem, docela zajímavý, ale ne, nepřekvapivý je, že typicky ty kreditky mývají spíš starší, protože se jakým tady budou tu kreditní historii, a typicky kreditky s větším kreditem, anebo samozřejmě víc kreditek, mají ty movitější, protože ten kredit prostě hraje roli v tom, kolik vám ta banka půjčí. Máte tam ještě taky odkazy na nějaký jako originální zprávy, odkud je čerpám. No, tady máte několik takových moudrých rad, které jak nepropadnou společnosti kreditní karet. Kdybych byl ošklivý, tak bych řekl, Podívejte se, jak za tou Amerikou zaostáváme. Pokud chceme stoupit do ráje společnosti kreditní karet, tak naopak, jako všichni po přednášce, povinně aspoň pro jednu kartu doputujte. Ale prosím vás, kritická sociologie velí opravdu do téhle společnosti spíš nevstupovat, protože to může špatně skončit. Tak, když to schrneme jednoduše a stručně ve vztahu asi k české společnosti, tak bych si troufnul říct, že ten proces magnalizace ten asi opravdu v Česku můžeme pozorovat nejenom na řetězcích jako rychlý občerstvení, to si myslím, že je jasný. Proces toho, že bychom vstupovali do společnosti kreditních karet, je pořádný na začátku a Evropa je fakt rezistentní. Dokonce třeba překvapivě, řekl bych pro sociologii, jednou z nejvíc rezistentních zemí proti kouzlu kreditní karet je Německo. No. Němci nějak dlouhodobě prostě opravdu odolávají tomu z tomu a nechtějí vstupovat do tohohle z toho světa a asi se na tom už nic nestane. Jiného? No a my teď půjdeme k druhému konceptu, Uh, respektive, že ty jsou něj dva, ale hodně zpřízněný. A ten druhý koncept, o kterém krátce promluvíme, uh, tak je koncepce, který jsme nejdřív říkali koncepce postmateriální a ze koncepce postmoderní společnosti a jim autorem je opětovně teda Američan, oborově původem politolog, ale pak už byl někde tak na hraně mezi politologií a sociologií, takže si ho sociologie přivlastnila a, a, je to teda dneska už nežijící Ronald Inglehart, tuším, že asi dva roky zpátky tomu, co zemřel. Ale mimochodem někteří jeho spolupracovníci, nejvýraznější asi zejména a, a profesor Velcl, který s ním psal některé ty knihy, tak do dneška teda tu koncepci rozvíjejí a nějaký ten spolek, který Inglhard založil a který teda založil tradici těch tzv. světových výzkumů hodnot, takzvané World Value Survey, tak to pořád existuje a pořád to funguje, takže tahle práce bude asi pořád ještě navazovat. No, abych vás trochu vtáhl do hory, tak teď teda zkusíme tu empirickou hru, tak jak to dělal Inglhard. A vy teď tady před sebou máte na výběr čtyři položky, a je vám řečeno, že kdybyste měli prostě jako českou vládu a, poprosit o dodržování nějakých dvou cílů, tak si dva z nich máte vybrat. Takže já vás teď poprosím, jestli zkusíte vybrat dvě z možností, co se vám tam nabízejí, co by teda česká vláda pro vás měla udělat. Tak, Když tak víte nějak vědět, aspoň náznakem a, tváře, že je jako vybráno, jo. No. no, tak. Ne, nemůžeme si vybrat, těžký. Já by... A Dobře, tak, uh, jenom teď prosím vás prozradím rovnou pointu, ona tam počne, to to možná je na nějakém slajdu, ale mě by se to asi pak blbě četlo. Uh, tak Inglehard vlastně je ten svůj základní uh, koncept, to znamená těch lidí, kteří jsou nějak a nějak orientováni, já to pak specifikuju, uh, tak liční následovně říká, že pokud si vyberete to dodržování pořádku a bojovat proti nárůstu cen, takže jste ten, komu on říká uh, původně materiální, v tom novém slovníku říká moderní. To znamená ti lidé, kteří jsou teda hodnotově v úzlovkách v tom starším světě. Když si vyberete tu třetí, druhou a čtvrtou položku, to znamená víc prostoru vyjádření chrání svobodu projevu, tak jste z pohledu Ingoharta takzvaně postmateriální nebo postmoderní. No a když si vyberete nějaký mix, to znamená uh, jednu z tý sady 1.3 a jednu z tý sady 2.4, uh, tak Ingoharta vychytrale říká, že to takzvaně někde mezi, a on tomu říká v je mixed, česky to překládáme smíšení. Mimochodem, můžete teď typovat, kterých lidí bude nejvíc běžně v těch populacích. V těch materiálních? Já z empirické zkušenosti, protože s těmi mají dlouhodobě pracuju, tak můžu říct, že nejvíce těch smíšených, teda se teď se. A kouzlo, řekl bych, Ingrhardových analýz počívá v tom, že on říká, že smíšení jsou oký nespecifičtí, o těch se už dál nebavme. Takže valnou většinu lidí vlastně úplně jako z těch analýz takhle se odřízne a řekne se, uh, ty mě zas tak moc nezajímají. No tak prosím vás, uh, tomuhle se trošku říká analytický faul. No? Uh, tak přivědomí toho faulování, který teda Engelhardt a Spol dlouhodobě provozují, mimochodem samozřejmě na to někteří kritici upozorňují, uh, tak teď pojďme krátce uh, přetlumočit tu teorii a říct si teda, uh, uh, s čím uh, Engelhardt a Spol přichází. Tak první článek, který Inglard napsal tehdy ještě sám, teda v roce 71, tak se příznačně jmenoval, že přichází takzvaná Tichá revoluce, Silent Revolution. Mimochodem ten název byl značně inspirován podle všeho slavnou knihou, která se jmenuje Silent Spring. A to je knížka teda bioložky Rachel Carson ze 60. let, kdy ona líčila strasti plnou budoucnost, kdy říkala, my teď v celá hloupě používáme na polích DDT, pokud neví, co to bylo DDT, tak to byla opravdu jako jedna z těch asi nejproblematičnějších chemikálí, které se v jiným vlastně používaly. Opravdu působila sice hubení těch plevelů, ale taky pak hubení všech těch, kdož následovali v tom potravním řetězci. A Rachel Carson ten svůj obrat o tom tichém jaru zamýšlela tak, že až jednou ona v tom svém krásném New Yorkském bytě a, otevře okna na jaře, tak najednou tam nebudou žádní ptáci, protože už ty už dávno sežrali DDT, už jsou dávno mrtví. No, no e, prosím vás, takhle drastický ten příběh té tiché revoluce u Ingleharta není, ale v zásadě opravdu trošku navazuje vlastně na tyhle ty proudy, navazuje i na ty proudy, a když si pustíte třeba nějaký rozhovory s Inglehartem, tak to tam najdete, tak navazuje na to, že v těch 60. letech se zejména v té americké společnosti opravdu, zejména na, na konci těch 60. let, objevuje nějaká ta revolta, připomínám to hnutí hippies, že jo, dneška třeba kultovní festival ve Woodstocku a tak dál. No a Inglehart vlastně začíná líčit ten příběh tak, že v té Americe a pak ještě si bere teda pár zemí a, západní Evropy, to byly i ty první výzkumy, který a, prováděli v těchto lokalitách. Takže tam opravdu dochází k nějaké hodnotové změně u těch nejmladších. Nejmladších rozumějte a, těch, co se v zásadě narodili tak někdy těsně po té druhé světové válce. Protože těm, že jo, prostě v tom a, období hippie se načal těch 90. let, a, tak bylo těch 18, 20 a tak dále, byli to ti mladí zletilí. No, a dvě základní hypotézy, na kterých Inglehard staví. Prosím nás nejsou nějak originální a tu neoriginalitu Inglehard přiznává, jo, to znamená, není to něco vykraveného a nesnaží se tvářit, že to prostě jako vymyslel. Ty dvě hypotézy, které máte před sebou, hypotéza v a socializace, v zásadě tvrdí následující a navazují na ty slavné koncepty, které teda známe zejména z psychologie. A když začneme s tou hypotézou zásnosti, tak ta vlastně říká, a když bychom to přetlumočili jinak, a, a, tak bychom mohli říct, to je takový a, Abraham Maslow přetlumočen. Tušíme, co to je Maslovo hierarchie potřeb, dejte mi najevo, jo, tušíme, skvělé. A, tak připomínám, že Maslow teda líčil, že nejdřív musíte uspokojit nějaké základní potřeby a pak teprve přejít nějakým těm vyšším, nejvyšší byla nějaká ta seberealizace. A, a, a to samý tady a, říká Engelhardt. Říká, jakmile vlastně vy jste relativně v poklidu, to znamená prostě máte co jíst, máte co pít, máte kde bydlet a tak dál, tak je šance, že se budete orientovat na něco vyššího, co vás třeba jako jedince přesahuje. Třeba když se zpátky vrátíme k té Rachel Carson na této dimenze je v těch Inglehartovských úvách poměrně silná, proto to není úplně jako, že by jsme uhli ze směru, tak třeba najednou prostě, když opravdu máte ty materiálně uspokojený, tak se můžete věnovat takovým věcem, jako je třeba ta ochrana životního prostředí nebo uh, třeba uh, boji za práva a žen, uh, nebo boji třeba za práva Černochu, jo? když vezmeme ta hnutí, která teda typicky třeba v těch 60. letech uh, síla ve Spojených státech amerických. No? To je ta maslovská seberalizace v nějakých takových hnutích. Uh, no a naopak samozřejmě teda Inglehart líčí, a když to jako není, když máte problém jako s tím základním materiálem, no tak asi prostě jako se staráte o to, abyste vůbec jako přežili a v ostatní vás nezajímá. To je taky vlastně jednoduché rozlišení mezi těma materialistama a postmaterialistama. No a, a, ta druhá hypotéza, která do toho vstupuje, ta hypotéza socializace, je to opravdu spojený, vlastně ta teorie stojí na těchto těch dvou základech, ta říká, vy asi proto, jak se budete chovat v dospělosti, tak se odrážíte od toho, jak to s vámi bylo během toho, řekněme tomu, dětství a jinožství, to znamená během těch let dospívání. No, ta socializace, zejména to takzvaná primární socializace, která probíhá řádově teda před tím prahem dospělosti, tak to je to, co vás opravdu formuje. Takže pokud vy v těch blahobytných podmínkách, tak nejspíš budete mít tu, řekněme tomu teď už jen post materiální orientaci. A pokud naopak jako to není nic moc, tak ji asi nebudete mít zas uh, zase tak dokonalou. No a v tom mixu ještě s těmi dalšími popisy vlastně Inglehart vlastně říká, uvědomme si, že v té poválečné éře v těch Spojených státech amerických, v té západní Evropě zejména, opravdu najednou neprobíhá žádný ten velký válečný konflikt. Prosím nás teď námitka může znít, ale teď ona byla ta studená válka tady, to znamená implicitě válka uh, před námi. Ona Amerika válčila ve Větnamu a tak dál tak dál. Ale nebyly to opravdu ty globální konflikty, jak jako jsme to znali z té druhý světový a první světové války, neumírali opravdu a, a ty obrovské množství lidí a tak dál. Ale on říká, to, že ti mladí vyrostli v tomhle tom blahobytném období ve většině, tak skutečně nejspíš způsobí tu jejich podnotovou orientaci. Když uh, Ingláta čtete, anebo ho přímo i posloucháte, třeba v nějakých těch rozhovorech, tak on to líčí jako opravdu takový dramatický velký zlom. Jo. Já musím říct, že jsem trošku alergický vlastně na tyhle ty jako příliš překrášený vyprávění, že, jo, že, najednou se to prostě všechno jako zlomilo a tak dál. Ale je pravda, že asi opravdu ta poválečná generace byla svým způsobem specifická. Nemluvím o tom, neměla to, že o čemu bychom asi řekli, ten demografický zářez, tyhle ty lidi prostě, že jo, nemohli, že jo, umřít v té válce a tak dál, což ty předchozí generace měly, že jo, ty relativně velké zuby, způsobený zejména teda umírání mužů, že v těch válečných Tady opravdu najednou vyrostla generace, která byla relativně bezstarostná. Prosím vás, prizmatem dneška, když to řeknu od souzení hodnou formulí, to vlastně byli chudáci, že? protože vlastně nic neměli. Že? Ale prizmatem jejich a těch rodičů, prarodičů a tak dál byli opravdu nesmírně bohatí a vlastně všechno důležité měli zajištěno, žili navíc ty americké sny a tak dál. Tak dál. No, takže to je to, co Ingvar vyslovil jako vlastně v podstatě odvážnou myšlenku na začátku 70. let a říkal, hele, tohle se teď začíná rodit, tahle větší skupina těch postmaterialistů, je to zejména mezi mladýma a říkal, jak post budou dorůstat a dorůstat ty další generace, které vlastně taky nejspíš budou žít v blahobytnějších a blahobytnějších podmínkách, tak vlastně ti postmaterialisté budou vytlačovat ty materialisty. Všimněte si osmíšených ani slovo. No že jsou někde závorkování, v pozadí, a tak to prostě je u Ingleharda téměř vždycky. Mimochodem tenhle ten přechod do toho materiálna k postmateriálnu posléze a řekl bych, že Inglehard docela dobře vlastně vytušil, že sociologové ten výraz postmoderní zatratí, tak on na začátku 90. let si říkal, hele, tak já to zvednu, když oni to nechtějí, já si ho nechám. A místo výrazu materiální, postmateriální hovoří o moderním a postmoderním hodnotovém světě, hodnotové orientaci. Tady jenom takový náznak toho uvažování, já pak něco k tomu ještě řeknu, máte tady dvě osy, tu řekl bych, o který jsme se bavili, ta materiálně postmateriální, post -materiál, která je značená jako nějaký ty přežívací versus hodnoty sebevyjádření, to je ta podobná. A tady uh, ta vertikála, uh, to je nějaká další dimenze, která právě přišla s tím, s tou změnou toho slovníku. On říká, že tady dole někde jsou ty tradiční společnosti, uh, ve smyslu rodina je důležitá, náboženství je důležité a tak dále. A směrem nahoru jsou nějaké ty, jak on říká, sekulárně racionální společnosti. Mimochodem, tahle ta mapička a na YouTube najdete její dynamickou vizualizaci z jednotlivých let, a, tak vyjadřuje teda pozice zemí. Vidíte, že jsou tam i nějaké v lzovkách, barevné fleky, když to řeknu neodborně. A ty barevné fleky se Englá snaží teda líčit ještě jako nějaký a, a, celky teda těch zemí, které drží relativně při sobě. Takže když se podíváte tady někde nahoře, že máte tu protestantskou Evropu, a, jak on to nazývá pracovně, nás ty libriky jsou asi nejvíc diskutabilní jako s tím mapy. A říká, a, podívejte se, tak to jsou ty země, které v tom procesu, a s vámi jsem tam dodal tu červenou osu, jo, to tam nebyla od Inglharta, tak ty jsou v tom procesu postmodernizace nejdál. Naopak, tady, když se podíváte nějaký ten afrikánsko a islámský svět, tak ten je naopak teda někde na začátku. A dokonce i v tom africko-islámském světě vidíte, že ty různé země jsou různě daleko, když bych to vylíčil, to schéma. A Engelhard, co na těch svých výzkumech se snaží dokumentovat. Jo, tak to jenom byste teda tušili. Tady ještě máte odkaz na nějakou tu mapu, tady máte detailnější popis těch os, to asi s klidem můžeme přeskákat. Englehart to bytostné přesvědčení je, že prostě postupem doby, tak jak zejména budeme, když to řeknu zjednodušeně, bohatnout a bohatnout jako ty společnosti, tak se postupně budeme posouvat teda k tomu postmodernímu vidění světa. Znovu jenom zdůraznuju, mějte na paměti, že největší část je těch fotovkách lidí, které jsou tak někde na, tým, na tom lomu a ty Ingelhart uh, teda uh, vylučuje. Uh, já ještě než poděkuji za pozornost pro dnešek, tak ještě řeknu něco málo o tom, jak vlastně tuhle teorii trochu číst. Jo? Ona může mít takový pozitivní, ale je takový trochu negativní, skeptický čtení, no? tak já se vám snaži budu snažit teď vylíčit jako, uh, to, jak na to nahlížet. Uh, mimochodem, tahle koncepce, zejména třeba v oboru, kterým se říká environmentální sociologie, patří k jedné z nejprotěžovanějších, co má environmentální sociologové jásaj, že teda je to možný nějak naměřit tu orientaci a že vlastně tyhle lidé teda jsou naději budoucnosti, ale opravdu čtěte to dvojím způsobem. No? Když to chcete číst pozitivně, jak si můžete říct, ono vlastně jenom stačí, aby se na tom světě ti lidé měli líp, a oni rázem si začnou všímat těch věcí typu nerovnosti mezi lidmi, poškozování životního prostředí a tak dál. Tak to je opravdu jako taková krásná optimistická vize. A vlastně fakt by jenom stačilo, aby se všichni měli jako američani a byli bychom na tom krásně. Jen si prosím vás teď uvědomte tu pesimistickou část téhle vlastně jako budoucí vize. Zkusme si uvědomit, kolik by nás to stálo, teď třeba v takových věcech, jako jsou emise, odpady a tak dál, aby se celý svět měl tak dobře, jako třeba ty Spojené státy americké. Jo. Existují pokusy to vyčíslit a v zásadě všechny pokusy dospívají k téměř stejnému výsledku, že tohle asi ta planeta Země není schopná unést. Jo. <laughs> Takže z tohohle pohledu musíte vlastně tuhle teorii číst opravdu tak jako z obou stran a říkat si, Ono to není všechno tak růžové, jak to vypadá na první pohled. Ale to, co je zajímavé, a kdybych dneska neměl rozmožený zrak, tak bych vám to i ukázal. Kdybych vám to teď ukázal s rozmoženým zrakem, tak by to bylo vtipný, protože bych tam někde jako chaoticky se hýbal uh, kurzorem a asi bych se nedoklikl, tak kdy, tam kam máme. Tak řeknu, uh, že vlastně Inglehardt, jak spustil, někdy od 80. let ten projekt, který se jmenuje World Value Survey, dost často najdete jenom pod tou zkratkou dvojité v jednoduché VS, tak když si to zadáte do Google, tak se jistě najdete o stránky, tak na tomhle projektu je nesmírně zajímavý, že všechny ty výzkumné data, které se kdy sebraly v těch jednotlivých zemích, tak jednak jsou dostupný, takže kdybyste si chtěli stanout do počítače a uměli analyzovat data, tak je to možný. A kromě toho, aby to bylo pro vás ještě jednodušší, mohli si pracovat a třeba si hledat tak to má přímo nad sebou i takovou nastavu tak Inglehart a jeho výzkumné snažení by vás mělo nasměřovat na taky jeho projektu World Value Survey, všem koncovka or, a bych kalkulačkou nad no, těmi daty pohrát a můžete se třeba podívat na to, jak to je. Mimochodem, když se tam podíváte a vezmete si třeba česká data, tak zjistíte, že ta základní glartovská myšlenka, že bychom měli mít vlastně čím dál tím víc těch postmateriálně orientovaných a ideálně čím dál tím méně těch materiálně orientovaných minimálně v posledních dvou desítkách to trošku pokulhává. No, ale to je jenom takový skeptický nakopnutí vás k tomu, abyste se když tak na tyhle stránky podívali. Tak, protože čas nám téměř vypršel a jsme na konci slajdu, tak pro dnešek děkuji za pozornost. Ještě řeknu, že příště teda a přes příště jsou další dvě přednášky, které povedu já. A potom, abych vás navnadil a případně ty, jsou na Teamsu, nebo budete se pak koukat na video, tak řeknu, že 19. a 26. tak jak jsem avizoval na začátku, tak v tuhle chvíli už ten s jistotou by měli přijít dva hosté z řad teda našich bývalých studentů, takže dneska už teda slavní absolventi. Pokud mě paměť nešálí, tak 19. byste se měli něco dozvědět z oblasti, která se jmenuje socioekonomie bydlení, to znamená, jak sociologie zkoumá takový fenomén, jako je dostupnost bydlení a tak dále. Dál. Myslím si, téma víc než důležité pro vaši generaci a 26. byste pak měli zvědět něco o tom, jak se zkoumá v Česku veřejné mínění a některé zajímavé výsledky. Dokonce mi bylo slíbeno, že to tady bude natolik zajímavý, že to nesmíme dát veřejně na YouTube, ale v neveřejném režimu nahráme. Takže tolik avizo toho, co přijde. Mějte se krásně a za týden se budu těšit opětovně. Naschledanou.